Takhle na nás letělo, první třetinu bylo jednoznačně lepší, my jsme se udrželi ve hře díky skvělému výkonu našeho golmana a tu druhou a třetí třetinu si myslím, že jsme hráli už lépe, trošku jsme srovnali krok, nicméně si myslím, že Kladno po zásluze vyhrálo, protože si myslím, že podalo velmi dobrý výkon a my jsme prochrápali tu první třetinu a do toho zápasu pak nějakým způsobem jsme jakože naskočili, ale myslím si, že po zásluze Kladno dneska zvítězilo. Tak já musím souhlasit s Lubošem, já si myslím, že první třetinu jsme odehráli velmi dobře, vyhráli jsme i 2-0, ale tam si myslím, že jsme ten zápas mohli úplně rozhodnout. Ale ve druhé třetině nás se tím zatlačil, byl lepší. Naštěstí pro nás to skončilo jenom 2-1 po druhé třetině a ve třetí třetině si myslím, že jsme rozhodli zaslouženě.